No a MG Fitman a Flygun je taky, kámo, crazy. Jo, Heiser vydal dokonce video, kámo, 15-minutový video, MG Fitman a boti, tak možná se to takže podívat. Podíváme se na to, protože taky jo. Flygun na streamu hrál GeoGuessr a někdo mu si napsal, že prostě Flygun, MG Fitman si vypl viewer count, protože Kik nově přidal to, že si můžeš tady takhle vypnout viewer count. Ukaž to. Kámo, nikdy jsem nečekal, že budu psát kik.com/MG Fitman, kámo. Kvalifikace na Brawl Stars turnaj, do ní jdeme. 2368. Oho. On co zapl ten... Počkej, on co znova zapl? Nebo mám Mowkick? Nemám Mowkick. Tak on si to znova zapl ten viewer count. On si ho znova zapl ten viewer count? Tak to je crazy. Kámo, já jsem vyhlášení. To je v píči. Budeme postupně, jo? Viděl jsi ten klip od Melichara, že Fitman vypnul boty? Počkej, co? Ne, jaký? No jo, ale víš, co je nejlepší, že tady ho vidíš. Když máš kick signál, tak vidíš, že má 380. Víš co, on si prostě vypl viewer count. Najdi ten klip, najdi. On si prostě vypl viewer count, ale přes add-on do prohlížeče, který se jmenuje Kick Signal, tak tam ten viewer count vidíš. A podle mě to funguje i přes ten Mowkick extension, který ti dokonce i ukazuje, který ti dokonce i ukazuje, kolik máš lidí v chatu, nějaká percentage zpráv, něco takového prostě, ku počtu viewerů a takhle. 9 lidí. Ne, tak to jdi do prdele. No nic. Ty vole, počkej, ale moment, tak to ještě na to, to se dá ještě jinde, moment, tady to bude vidět. Cože má kick signál, to ani já nemám. Jo, já ho nefollowuju, proto to tam nemám. Ale teďka to má visible, ne? Jaj. Tak dneska už 4K lidí, a tak jako na Clash bych tomu možná i trošku věřil, kámo. Bohužel, tak jsme se nic dozvěděli. Dneska už tam je zase reálných 4000 do prdele, ale... No, já si myslím, že to tam i Heiser bude jako ukazovat v tom videu, ale někdo se ptal, že jo, Fitmana na názor na toho Flyguna. A Fitman řekl tohle. Takže tak no. Názor na Flyguna. Flygun není Flygun, je to Spygun, kámo. A přijde mi, že bro se úplně utápí v tom, že čeká na každý krok, který udělám, vole, špatně nebo něco, aby se na to mohl vařit a úplně z toho být vyřízený. Přitom týpeček, kámo, vydělává miliony, bydlí, vole, ukazuje se jak bezdomovec, kámo, aby mu lidi posílali peníze, prostě, jakože, co ti na to mám říct, bro? Jakoby, chápeš? Jako... No to je jako dobrá strategie, víš, jakože dělat, že jsi chudák a potom jakoby, aby ti lidi posílali furt něco, že? Klasika. Jo, takže kámo, jako strategie, taková finta, dělat ze své chudáka, ale tak jako takhle funguje třeba já jsem Gold, btv. Nekdo, když měl, že byl taky miliony, tak si stejně jako žiju teď, jako reálně. Já, hlavně, víš co, je to o té personě, jo. Nebo je to o tom samém člověku, jak prostě, zase jo, jak moc jakoby je, jedna věc je blessed, jo, jak moc je prostě, si váží toho, že může jakoby žít, nebo může mít práci takovou, jakou má. Druhá věc tak je ta, že přesně jak si Lukir psal, jo, jestli mu to sedí a prostě je spokojený, tak nevidím absolutně žádný důvod, proč by mu to mělo vadit. Pro mě chodí upozornění tak 1% lidí. Já mě vyjel, jako tebe Flygun mluví, tak mluví o mně, protože o něm se nemluví, tak je to jasný, že jo? Sorry, ale já jsem slyšel víckrát o Flygunovi v poslední době než MG Fitman, kámo. Dosa? No to je jedno, kámo. Ach jo. Klip MG kokot sedí, to jo no. Ach jo, no a jak právě MG Fitman v tom prvním klipu, jak jsem pouštěl, tak říkal, že Flygun není Flygun, ale Flygun je Spygun, tak dneska dal Flygun storíčko, kámo, kde dal fucking Spy s Team Fortress 2, kámo. Já ti říkám, že kdyby nebyl cooldown na rename na Instagramu ty 2 týdny nebo měsíc, nebo jak je to dlouho, nebo jak dlouho to trvá, než si už dát rename zpátky, tak by se klidně přejmenoval na Spygun.cz, kámo. Tady ten klip je dobrý teda, tady ten klip je super, co ti jebe? Když máš kick signál, tak vidíš, že má 389 Flygun nejvíc funny člověk. lidí. Flygun je top, Flygun je top. Však já si pamatuju, jak jsem byl malej a sledoval jsem, kámo, Mafii 2. Já jsem to říkal, že jsem hrál Mafii 2, jak je to dlouho, měsíc zpátky třeba, to už bude i díl. Tak prostě, kámo, od Flyguna jsem pochopil, co znamená slovo fízl. A já jsem myslel, že to je normální slovo, ne? Tak jsem pak doma říkal fízl a dostal jsem zjeva od mamky, že to nemám v životě už říkat. Tak. To je extrém.
No, tak skrýt to není to, protože víte co, ten kick je jako tak advanced kopie toho Twitche, že já nevím, jestli jsem vám to říkal tady to, jo? Melichar říkal, že to vypl, protože nešli koupit jakože to byl tady ten den, kdy byl 56-minutový. Tak, Co prosím? nešli koupit jakože to byl tady ten den, kdy byl 56-minutový. Kámo. 147 lidí ve 12:40, ve 12:50, 10 minut později, 2000 lidí. A čum na tu lineární tu, kámo. Co ti je, na tu přímku? Tak, je proto. Ale nejhorší je to, že jakoby reálně, jaký tohle bude mít impact? Absolutně žádnej, chápeš? Absolutně žádný to impact mít nebude. Čau Jairus, BTV. To seru, to dobrý. Z legálních důvodů vůbec nic nenaznačuju nikoho. Ty vole, jakože stejně k čemu tady, když jsi dobrý. No a hlavně, pokud se nepletu, tak to myslím zase říkal Heiser v nějakém videu, OK? Že ty, když máš odemčit do toho partnera, myslím, že to je partner, se to jmenuje, nejsem si úplně jistý, myslím, že partner, protože ty máš jakoby, máš affiliata, počkej, já to tady můžu pulnout, ne, verification a partnera. Ten partner, nebudu zase říkat ty podmínky, je to úplně jedno, ta hlavní věc, kterou jsem chtěl říct, tak je ta, že od toho partnera se ti odemče to KCIP a to je to, že máš tu hodinovku. Máš vlastně hodinovku, za kterou podle toho, kolik máš viewerů, jaký myslím aktivní chat, bla bla bla, tak ti kick platí prostě od hodiny. Myslím, že to říkal Hyzet, nejsem si jistý, myslím, že to říkal Hyzet. Ty máš, ta kick prej má nějaký, nebo CzechCloud, sorry, nevím, jo, buď Hyzet nebo CzechCloud, nevím, nechci říct blbě, kdo to řekl. Kick má prej nějaký systém, který detekuje ty boty, takže se nezapočítávají do té jakoby hodinovky. Tak mi řekni, k čemu jakoby tě botovat ty lidi, aby se cítil dobře, nebo já nevím, kam já se cítil dobře, kdybych tady měl 11 lidí stále, chápeš? Budeš si hladit ego s tím, že si svou nezajímavost zaplatíš, no. A přeci jenom, jako kámo, Fitman má 230 000 followerů, což nechápu, je to crazy, jo. Kolik to je dnes botů? 2300? Spike, hashtag vykřičník boti. Ach jo, kámo. Upřímně chápu, že na ně nikdo nekouká. Hej, já popravdě vlastně, já jako, odkud se vzal Fitman? Kde je ten lore? Jako Bravko? Nebo jakože on dřív, že dělal ty videa, takový ty innocent videa z gymu a píčoviny, ale já vlastně nevím, kde se vzal. Těším se, až bude Stoker s tebou na streamu. Dobrý, kámo. Jedině se tak vypadá společensky přijatelně. Nevím, hele, nebudeme hele, tady se rozvíme nejvíc, jo. Neobvinuju, jo. Fonko proslavilo, chapter 4. No, takže prostě, jak psal Kamaj, se natáčí hry pro děti převážně, takže jako Fonko, Bravko, a myslím, že Lolko začal hrát, jak to začal hrát Jinxy, aha. Vůbec, je to náhoda, mají tam chybu, to je celý, tam chybu. No, co jsem chtěl říct, kámo, kick je tak advanced. Teď ti přijde před Fitmanovka, je cajk? Že jako to skrytí toho view countu je absolutní mrtkošovina. Dali tlačítko, který ti skryje view count, jenomže ten view count jde odhalit tím, že ty otevřeš profil toho streamera, klikneš pravým, dáš prozkoumat prvek, tam je nějaká kolonka, já jsem to sám neskoušel, já jsem to dělal na Twitteru, kde to rozebírali, tam je kolonka, kde je dneska máš zákaz DO fitka, to je v pohodě. Viewer count rovná se true a když přepíšeš true na false, tak ti to ukáže ty diváky i přesto, že to má zaplý. Ty vole, a už je tady. Čau, Stoker. Nebo vyplý. Prostě kdokoliv to může normálně jako přeprou prostě prozkoumat prvek. To je jako bizár prostě. Jo, super nová funkce, kámo, a stačí ti prostě kliknout pravým a přepsat to. To je crazy. A v Chatterinu to je taky vidět, ano, v Chatterinu to taky je. Já to musím zapnout a ukázat vám to, protože já jsem se nad tím tak uchechtl včera. A jakoby, když vám to jenom řeknu, tak to nebude tak vtipný, jako když vám to ukážu. Každopádně chat, já nevím, jestli o 7 days to die, kámo. Včera jsem z toho všiml a hodně mě to pobavilo, jo. V LOLku, pokud nevíte, tak moje jméno momentálně je, jaký je, jo. Nejdu hrát LOLku, jenom jsem chtěl vysvětlit, co vám chci ukázat, jo. Prostě to je moje jméno v LOLku, aby mě lidi nepoznávali jako Hyzet a nezdravili mě a tak jsem se přejmenoval. Každopádně, já jsem včera takhle procházel titly a koukal jsem, jaký tady jsou prostě, víš co, tam můžeš mít pod tím jménem. Tak mě sere, že jsem nevěděl, že byli v LOLku Doomboti. Protože kdybych hrál Doomboty před 2 rokama, tak bych mohl mít title Definitely not a bot.
A kámo, já ti říkám, já bych se nad tím uchechtl pokaždý, co bych se připojil do hry, protože mít jméno Martin #Gabko definitely not a bot, já bych si to bral jako vrchol humoru a mega mě sere, že to už nejde získat, úplně zklamanej z toho jsem. Jako když jsem to viděl v té hře, já říkám, ty píčo, prostě to je top. Ale bohužel nejde to, no, takže smůla. Snad někdy to tam přidají znova a bude to získatelný, protože to je jako hrozná škoda, že to nemám. No, ale když už mluvíme o tomhle, abych teda plynule navázal, stalo se neuvěřitelné, jelikož MG Fitman se vyjádřil k botům, nebo ne k botům, ale k Melicharovi, ano. Už to tady někdo posílal hnedka, takže jsem to chtěl ukázat z kraje. Má to 30 vteřin, jo, je to kratoučký. Nic za... Ty vole, prostě, co to je? Co to je za random disk chudáka Melichara? Ale jako chápu, víš co, chápu, že tam se nemohl na ničem takovém otočit, že Melichar actually jako jediný z nás opravdu je vysekaný a prostě cvičí a žije zdravě. Takže on jako nemohl se otočit na té vzhledové stránce, tak aspoň řekl, že prostě vypadá jako bezdomovec, no. To je dobrý. No každopádně, nevím, no, jestli úplně to, že prostě Fitman jednou zapomněl zapnout boty, nebo respektive spadnul server, nebo co to tam je, spadnul ten web, přes který se botuje, že by bylo jako, že Melichar na to čeká, aby to mohl ukázat, to úplně nevím. Víš, co by bylo crazy, kdyby ta stránka, přes kterou MG Fitman botuje, tak když by si šel na tu stránku, tak by to tam psalo prostě něco, jak ti píše třeba Kiklet, jo? Když půjdeš na Kikleta, což je bot, a jinak zatím chlebíčku, jsem v buse, OK, šťastnou cestu domů. Tom představ si, že by si šel na tu stránku, kde týpek botuje a tady by bylo prostě, že je to, ne? Tady by byli ty tvůrci, ne? A by tady takhle prostě ten MG Fitman tady běhal, kámo. Ach jo. Úplně nevím, jako, ale pobavilo mě to. Jízdrema, ty píčo, jako, tak mu popřeji good luck. Je, že se vyjádřil k Melicharovi. A ne k Vojtovi, protože já bych chtěl hrozně slyšet odpověď na Vojtu, protože Vojta je ten, co to přesdělal na Instagramu, že jo, mě to jako, dost mě to překvapilo, když jsem viděl to storíčko, jsem si říkal, ty píčo, ale bohužel no, je to na Melichara, ale tak hele, třeba se ho příště zeptají, co říkáš na Vojtu, jak přesdělal storíčko, ale myslím si, že na Vojtu by si nedovolil úplně. Flygun, nic proti němu nemám. Není MG taky pod metlou? Už není. Já proti němu nic nemám. No mně přijde nejvtipnější to, že jsi to vlastně schytal ty, Melichare, když ty se z nás všech, ale jako to si myslím opravdu, jako seriózně z nás všech, a to i když já jako bych neřekl, že bych na něj mluvil vyloženě urážlivě, jako jo, že bych byl jako sprostej nebo tak, ale z nás všech ses k němu choval jako nejmilejs, bych řekl, jo, i mnohem víc než já, Vojta, vlastně všichni ostatní streameři, když se zeptáš, co na ně říkají, tak bych řekl, že ty seš jako ten, kdo ho spíčuje jako nejmíň, tak to mě pobavilo, že jako musí zrovna tobě říct, že roleplayeš bez nějaká, abys měl miliony, to je extra, no. Pobavilo mě, hele, třeba to ještě někam jako bude pokračovat. Má OG, tomu stačí. Myslím, že spíš asi ne. V klipech se to hodilo na Melichara, no tak protože on na to ukázal, že jo. On na to ukázal a má to tam hezky vidět v tom klipu, kde to je vidět. Protože já jsem doteď mluvil o tom, a víš co, to je fakt, jo, to je důležitý zmínit. Já jsem to celou podával stylem, že si to myslím a že k tomu nemám důkaz, že to je čistě z mý jako praxe, jak sleduju streamy, jak vím, že vypadají grafy a tak dále, že prostě tuším, že to není legit. Ale vždycky ses mohl ohradit na to a říct, že to nebotuješ ty, ale někdo to dělá tobě. Nějaký zlí lidi ti tam posílají ty boty a není to důvod, jako proč tam jsou, že to nemůžeš ty. Jo, že to jsou nějaký zlí člověkové, co ti tady to dělají. Hej, teď jak mluví o tom přesně, že prostě dobrá výmluva, nebo jak to obejít, je říct to, že tě někdo, nějaký random fanoušek nebo hater tě botuje, tak jsem si vzpomněl, jak jsem se jednou díval na stream na YouTube od Dukloka, z ničeho nic mu naletěl viewer count, jo, týpek zvedl telefon, volal do Vidadu, protože ty, když jakoby, je jedno, jestli se botuješ ty, nebo tě botuje někdo na YouTube, ale za to můžeš dostat permaban. Jo, za to, že tě někdo botuje a nejseš to ani ty, tak ti hrozí na YouTube perma. Což je BTV crazy a zjistil jsem to právě, když jsem si díval na stream od Dukloka. No, jenže problém je, že ten stream se vypnul po tom, co přestali ty boti fungovat, že jo? Takže jakoby v podstatě to dokázalo to, že to nedělají ostatní, no. Už chci Prahu. Řekl jsem, že po 15 chci jet na gala, ale oni to furt dávají mimo Prahu a máma mě jinam nepustí. Kámo, to je náhodou, hele, tomu se ani nemůžu smát, jo. Tomu se ani nemůžu smát, protože já jsem byl ve stejné fázi, bejval jsem.
Jo, prostě, hele, to já chápu. Klučina za nic nemůže, taky mi bylo 15, taky mě nikam rodiče nechtěli pustit, ježišmarja. Tohle je top 10 nejzbytečnějších vyjádření, protože on mohl držet hubu a jet si svojí. A jako čekal jsem, že něco řekne spíš těm botům, než že řekne... socha. Co jsem chtěl doříct, že on vlastně mohl se vyjádřit k botům a nechat to bejt. Jo, jako tady ten disk, který je v podstatě, jak kdyby ho vytáhl z Before the Clashe, kde tam po sobě lijou vodu a řekneš, ty vypadáš jak bezdomovec. Je jako úplně zbytečný, jo, úplně zbytečný disk, nechápu jako co to má být, ale pobavilo mě to, zasmál jsem se. Víš co, Melichara se to nedotkne, tomu to bude jedno, ale mohl k tomu, hele počkej, já myslím. Nemůžete hejtit Fitmana, mít komunitu jako on, tak se taky radši baví s botama. Tak. Že vím, jak tady, já myslím, že se to dá udělat zábavnějc. Hele lidi, já myslím, že se to dá udělat zábavnějc. Jebe nás tady komplet. Tak Reus. Čau Vojto. Přišlo první vyjádření k Melicharovi. Názor? Čau Vojto, vyšlo Pičovina zasraná. první vyjádření k Melicharovi. Názor? Honzíku, ty rošťáku. Ty mě do toho hnedka jdeš tahat taky. Čert, kdo mi tady může se za mě zaručit, že já jsem o botování nic neříkal? Kdo se za mě může zaručit? OK, dobré. Co to je za klip? Jo, Nikdo. on je kick v piči, takže jsme v tom spolu, no. Jako ani jedna platforma nefunguje, takže... Ale dej mi sekundu. Okay. Já ti kámo říkám, že Kick a Twitch má mezi sebou normálně kámo války a prostě si navzájem sedou platformy. Dej mi 2, počkej. O můj bože, baby. Chat. Neřekne to. Dobrý, v pohodě. Hele, když tak mi to Hanzelka vytáhne. Názor na Flygana. Flygun není Flygun, je to Spygun, kámo. A přijde mi, že bro se úplně utápí v tom, že čeká na každý krok, který udělám, vole, špatně nebo něco, aby se na to mohl vařit a úplně z toho být vyřízený. Přitom týpeček, kámo, vydělává miliony, bydlí, vole, ukazuje se jak Pravda, vydělává miliony a ukazuje se jak sedlák, řekni to, nalož. bezdomovec, kámo, aby mu lidi posílali peníze prostě, jakože co ti na to Vojta Píčo! sleduje stream, který nefunguje. To je jako dobrá strategie, Sleduje víš, to. jakože Koko! Nezajímá mě to teď! Nefunguje. aby ti lidi Kámo, posílali. já jsem tak rád, že Lukirovi nejdou koupit ty blerpy, kámo, nebo ty pointy, já jsem tak strašně rád. Dobrý, ale to vyloženě není to, na co se ptal, jakoby vyjádření. Takže tak, no. Názor na Flygana. Flygun není Flygun, je to Spygun, kámo. Proč pak? No, jen tak. Já jsem rád, že musí utracet peníze, víš, že máš na další zápas na měsíc. Botera je dost dobrý, no. Jako tam vlastně AI generated, ty vole, AI generated hudba. U Botera je dost dobrý, no. Jako tam vlastně je vůbec něco organického na tomhle streamu. Jako upřímně. Ne. Upravený tělo, ty vole, upravený tělo. AI generovaná hudba. To je Boty kokot. stream, je tady jako reálně, víš, jako je tady něco. V tom, že čeká na každý krok, Organický, který jo. udělám, vole, špatně nebo něco, aby se na to mohl vařit a úplně z toho být vyřízený. Přitom týpeček, kámo, vydělává miliony, bydlí, vole, ukazuje se, jak kámo, lidi posílali peníze prostě, jakože co ti na to mám říct, Chci no? podekovat Zesi aktivní a Zese na nás absolutně. Vteřinku droužci, jo? Jo, jako jo, Melichar je chudej rolník, ale teda jako zase. Ten Do flex, chatu. ty vole, na prachy a na sílu a na káry a na tohle to všechno. Jochu, jsi 35, co hraje Roblox, ty vole, aby si vydělal na káru, jo? Jako hlavně, kde je do píči vyjádření k tomu, na co se ty lidi ptali? Kde je vyjádření k tomu, na co se ty lidi ptali? Jako nesnaž se, ty vole, nesnaž se deflektnout hejtěním někoho. To, na co se tě ptali? Chápeš mě? Čau Vojto, prosím tě, hele, nedošel mi klíč z točky. Jo, prosím tě, ty zmrde zasranou, ty vole. Tak já jsem viděl. Jak si hraješ někde na chudáka, vole. Kamaráde. No, dobrý no. Jako to, že je paranoidní, že si myslí, že Melichar sedí, ty vole, a čumí na každý, ty vole, botmanový klipy, tak to je masakr. Zrovna Melichar podle mě. No. Hajzer vzal kvapku a nalil jí do ohně, kámo. Doslova. Jména úplně v píči. Ten podle mě o ně zavadil za poslední rok taky jednou. Protože mu to ještě někdo poslal. A ten klip byl reálně funny. Nejvtipnější je, Melichar ani nic neřekl. Melichar takhle zdvihnul ruce a řekl, já to nebudu komentovat. Jenom ukazuju přes addon, kolik mu to teď ukazuje diváků. To je všechno.
To je všechno, co řekl, a bro z toho má meltdown. Normálně je z toho úplně v prdeli, hochu, jak kdyby ty vole Melichár mu tam... Botman versus Spygun je crazy, kámo. Já ti říkám, že nový update Team Fortress 2, kámo. Mans versus Machine, tak bude prostě Botman versus Spygun. Pobudal mámu. Co je extrém? To je fakt masakr. No, nejde nic, hochu, ty vole. Přišel Melichár, ty vole, pozbírat ty drobečky z kiků. To je těžký, no. Asi je čas zase ty vole oblepit rolády a auto zlatou folií a frčet s předělenýma kozama, flexovat před dětma, ty vole, já nevím asi jako no. Jako nevím, hochu, jaká je jako strategie. Netuším, vole. Netuším. Ale business model taky business model. Podle mě by ho měl vyzvat do Clashe. True. Kdo streamuje Clash? MG Fitman. Melichár, připravený, bojový umění, chápeš? Všechno tohle. Já si myslím, že je ready. Hlavně, co jsem viděl, tak to botování není nejlevnější. No, já jsem to zase četl na Reelskách, nebo někde pod tím klipem, že jako Fitman má jako mega moc těch, že Fitman má jako mega moc sabu a to nenafejkuje, nebo nenafejkuje, jako může si přes jiný účet jakoby to dávat gifty, jo? Jako gifty jako různým lidem, že jo, a jako ty děti si to asi koupí, nebo na farmí body a jako za ty body si koupí to, že jo. Si to koupí, ale on má i vyplay bot, ta sub count, tady, že ten má pod tím streamem. Kolik má sub, kámo, má ještě followers only, pane bože. No to je jedno, kámo, mě to vlastně nezajímá. Tak. To je za pastu, kokotí. Teďka... Botuju, OK. Trávím děti sračkovým drinkem. To bych neřekl, ale reálně to ne, ten drink je složením dobrý. Jako bez zasrany. To není, jako, drink je dobrý, kamaráde, to jako... Ne, jako bez zasrany, ten drink Dej mu follow? Ne. je v pohodě. Jakože oproti Chápeš, jakože dej mu follow, ne, tak říkám dej mu follow? Ne. dalším nejmenovaným drinkům, protože nechci před žalobku, jiných influencerů bych řekl, že jako ten drink je úplně v pohodě. To jsem říkal Roblox, taky, když tak jsem ho jako, ochutnával, to je pravda, ten je v pohodě. Hraješ podle toho. Poslouchám Gen AI hudbu. A zrovna, já nechápu, proč poslouchá AI generated hudbu na, jakoby na zelený, kde v záznamu ti to nemutuje hudbu, to nechápu. Tomu nerozumím upřímně. Tak. On za mě nabejtil. Tak. Doufám, že je spokojený. Je My spokojený. jdeme dělat nějaký boom. Jdeme hrát 25 let starý videohry. Slečná z Brna, děkuju moc. Tak, kámo, víš, jak se teďka cítím, jak když někdo v Petrovi poslal to, že si Vojta stěžoval na kick a Petr na to odpověděl, že by se měl radši soustředit na to, jak má vylepšit content a potom to někdo napsal Vojtovi. Tak takhle se teďka cítím, vole. To byl teďka minutový proslov, jak když vedle tebe stojím, tak se vždycky cítím dobře, kurva, protože vedle tebe vypadám jako 2metrovej. Tak co bylo tohle, jako ty píčo, nevím. Proč má Vojta vždycky nejvtipnější vyjádření k takovým věcem? Hele, já se s nikým beefovat nepotřebuju, ale... Jo. Počkej, to máš zapít na Overwatch? Jde čekno si na Unban, hovno. Věděl jsem, že by to mohlo být vtipný, takže jsem takzvaně předal štafetu někam jinam, jenom jsem to zprostředkoval a já budu jenom přihlížející, ok? Já se beefovat s nikým nepotřebuju, ale samozřejmě se tomu rád zasměju, že jo? Hej, já doufám, že třeba Flygun zapne stream a bude mít cosplay toho spáje, kámo, z Team Fortress, pane bože. A Vojta dobrý, ten se s tím nesral, jako nesral se s tím, dobrý to byl, pobavil mě velmi teďka, takže tím bychom měli hotovo. Můžete dát odběr a navíc Crazy. Like. Já pochybuju, že se to ještě nějak rozjede, jo, říkám, no to jako, sorry, to není ani moc kauza, jo. To jako není ani moc kauza, ale já pochybuju, že se to nějak jako ještě rozvine víc, ale říkám, bylo by funny, kdyby Flygun zapl stream a měl tam cosplay prostě spáje. Když už dokázal v té komerčce ten rok zpátky být scout z Team Fortress 2, proč by nedokázal být takhle? Víš co, cigárko a je to, kámo.